Média uměle vytváří novou kauzu, aby naprosto prokazatelně uměle poškodila kampaň prezidentského kandidáta Donalda Trumpa. Jeho vybraný možný viceprezident Vance v roce 2021 prohlásil, že USA vedou bezdětné zapšklé ženy, které místo dětí a rodin žijí s kočkami. Narážel na největší levicové postavy typu Kamala Harris nebo Cortez, která platí mimochodem za nejradikálnější socialistku v celofederačním politickém prostředí Spojených států amerických. Média po 3 letech tento úryvek z rozhovoru u Tuckera Carlsona účelově vytáhla, aby poškodila Trumpovu kampaň. Jak to média dělají? Vytáhnou ženy, které jsou bezdětné nedobrovolně. V našem případě například herečku Jennifer Aniston, kterou můžete znát například ze seriálu Přátelé. Ta samozřejmě citově popisuje, jak neúspěšně absolvovala umělé oplodnění, chtěla mít dítě a nemůže ho mít. Jenže Vance se zaměřil pouze na ženské političky a ne na herečky. Při svém vyjádření narážel na ty ženy, které řídí zemi. Média se zaměřila na zástupkyni něžného pohlaví, které působí v kulturním prostředí a zároveň se o děti snažili, aby takto média schválně pošpinila jinak fakticky správné vyjádření Vance. Ten mimochodem zdůraznil také, že bezdětné ženy tak logicky nezajímá vzdálenější budoucnost státu, který tyto ženy ve vysoké politice řídí, z čehož logicky vyplývá, že tyto ženy budou prosazovat krátkodobé cíle, které do budoucna můžou mít potenciál zhoršit podmínky k žití po celé zemi. Ale to jim je jedno, protože žádné přímé potomky, pro které by tyto ženy chtěly dobrou budoucnost, nemají. Mají kočky. Média budou nyní naprosto prokazatelně po celém západě vytahovat takzvaně špínu. Ve skutečnosti to není špína, ale je to manipulace lidmi, které po celém západě budou média hnát proti Trumpovi. Cílem je samozřejmě odvést pozornost od šílených skandálů na opačné straně, které si v těchto zprávách také probereme. A ty jsou tak šílené, že je nelze omluvit. Je tak potřeba uměle vytvořit menší skandály na opačné straně, ale zveličit je. Důkazem, že na lživém pošpiňování kampaně Trumpa média pracují systematicky a cíleně, je to, že článek z levicových médií v USA okamžitě okopírovala například redakce i Dnesu, jednoho z nejčtenějších internetových médií v České republice. Bohužel 90% lidí nemá o tom, jak reálně pracují média a jak pracuje propaganda, žádný reálný přehled. Ten pochází od médií, která ale na ně zcela prokazatelně propagandisticky dlouhodobě působí. A tak ti lidé prostě věří tomu, že Trump je špína a je lepší, když ho porazí třeba šílená komunistka. A o tom hned v následující reportáži. Joe Biden takzvaně vzdal kandidaturu na amerického prezidenta Spojených států amerických a do konce svého volebního období bude tento senilní dědek, který byl ještě 4 týdny před vzdáním se kandidatury nejzdravějším prezidentem a čilým staříkem podle úplně všech médií, dělat, že je prezident Spojených států amerických. Jeho odstoupení, o kterém každý trochu sečtělý spotřebitel médií ví, že nebylo dobrovolné, komentovali liptardí politici s tím, že je to rozhodnutí státníka. Shodli se na tom všichni aktivní pětikoaliční politici na Twitteru. Nikdo neřekl naplno, že je to starý dědek, zralý na péči odborníku, kterého po službě Spojeným státům zavřou do sanatoria na dožití, tedy bez prášku, kterým je nyní dopován, aby byl schopný alespoň působit jako funkční člověk na oba 2 roky, možná na oba 2 týdny, a to ještě těžko, a to ne, že bych mu to přál, prostě je to realita. Jenže hodně lidí teď čte doslova chválospěvy od prestitutek na zatím nejpravděpodobnějšího nástupce Joea Bidena proti Donaldu Trumpovi ve volbách. Kamala Harris, pokud to nevíte, což je možné, protože o ní taky nebylo vidu ani slechu, je současnou viceprezidentkou. Z mediálních spermat víme, že ji okamžitě pomlouvá Trump, stejně jako to prý dělá ruská propaganda. Jenže vlastně nevíme nic o jejich názorech a o tom, jaká byla její reálná činnost. Jako kdyby o tom média nechtěla ani referovat. Proč asi? Podíváme se na pár bodů, které z Kamely bohužel dělají jednu z nejasertivnějších ultralicových socialistek, která má takhle blízko do Bílého domu. A to bez ohledu na pohlaví. I Bernie Sanders, který zkoušel kandidaturu v roce 2020, je pro ní v podstatě kandidát k republikánům. Nyní k její reálné činnosti. Harris podepsala Green New Deal, tedy americkou radikální verzi zeleného komunismu.
je tak radikální, že pod tohle se podepsalo jen 14 celofederálních amerických politiků. Je to tedy jedna ze 14 nejagresivnějších zelených fanatiček. Dále pak chce Harris naplánovat úplný odchod od jakýchkoliv fosilních paliv. Její plán je 10 let, bez ohledu na možné následky. Plánovala povinnost pro úplně všechny stavby na snížení emisí s tím, že to zdraží bydlení v celých Spojených státech. Tam jsou dost často stavby daleko jednodušší než v Evropě, a to hlavně na jihu USA, kde se staví dost často jednoduché dřevostavby kvůli rozmarům počasí, například tornádům nebo hurikánům. Harris je také pro univerzální státem garantovaný příjem, přístup ke zdravému jídlu a zcela obnovit a ještě více zesílit univerzální zdravotní péči, která byla za Obamy nastavená tak, že byla pro federální pokladnu prostě velmi drahá. Chce také zákaz všech aut se spalovacími motory již od roku 2030, pobytí většiny dobytka na farmách, ale za to větší odbory či bezplatnou vysokou školu. Již nyní za Bidena nastalo ekonomické peklo, když Biden populisticky odpustil všem, kteří si na studia půjčili, všechny tyto dluhy. Americkou pokladnu to stálo miliardy a Biden již nyní tiskne peníze nejrychleji v celé americké historii. Případné prezidentství Harris by znamenalo, jakkoliv vám to přijde po Bidenovi nepředstavitelné, ještě krajnější levici v Bílém domě. Trump ji nazývá komunistkou a upřímně rozhodně se nedá říct, že je to nějaká prázdná pomluva. Na rozdíl od toho, když demokrati Trumpa nazývají nacistou. A ta migrace, to je prostě šílená kapitola. Nejen, že za Bidena přijali USA 6 milionů migrantů a v této politice hodlá Harris pokračovat. Vlastně celá hranice USA je úplně ukradená, protože osobně tam nikdy za dobu svého viceprezidentství nebyla. A místo migrace chce Harris středobod své kampaně udělat zpráva na potraty. A situace je ještě horší. V USA totiž rapidně zrychluje udílení občanství migrantům, aby mohli volit. Proces k získávání amerického občanství dvojnásobně zrychlil. Harris v USA jednoduše představuje ultraradikální levici a může být velkým problémem i pro méně radikální voliče demokratické strany. To je může, stejně jako senilita u Bidena, nahnat buď k republikánskému kandidátovi, demotivovat je od volení jako takového, nebo je donutit volit protestní třetí stranu, například libertariány, kteří nominovali středolevicového kandidáta, aby nalákali právě voliče Dems a nabídli jim umírněný střed. Pro Trumpa to bude těžší v tom, že Kamala ví, kde je, pamatuje si, jaké je pleti a vnímá svět okolo sebe. Na druhou stranu, neporazit tuhle postavičku by bylo velké překvapení. Tolik lidí jako v roce 2020 poštou volit nepůjde. Prostor pro podvody bude menší. Trump tak reálně favoritem zůstává, i kdyby byla definitivně jako kandidátka demokratické strany vybrána právě soudružka Kamala Harris.